Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Nebojte se požádat o pomoc druhé. Bojíte se občas zeptat nebo požádat o pomoc? Nebojte se, kolikrát ji obdržíte snadněji, než byste sami čekali. Více naleznete v našem článku. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.